Čau, včerejší aprílový video nebyl úplně apríl, protože z naší pobočky děláme sklad. Takový cool místo by bylo ale škoda zavřít, proto jsme zařídili novou a větší pobočku, co by diskem dohodil. Nová pobočka, včetně konečně místa na hernu, na discgolfovej koš, na dron dráhu, která tady ještě není, zatím imaginární, všude nastrkaný světýlka, ať to všichni vidí, stejná adresa, což je výhoda i pro nás, že to nemáme vlastně do toho skládku tak daleko. A určitě spoustu místa na další srandy, který si s Davem teprve vymyslíme. Jsme pořád v začátku, každý den tady něco zlepšíme. Kromě toho jsme zvětšili playzónu, takže vy, co sem chodíte skládat rubikovky nebo si občas zahrajete magicy nebo deskovky, tak tady nahoře si je můžete v klidu zahrát. Máme tam i spoustu deskovek na půjčení, takže doražte a já se vám klidně nějakou zapařím. A my se na vás těšíme. Otvírací doba zůstává stejná, 13 až 18, tu jsme neměnili nikdy a nikdy mě nic nebude, dokud to půjde. No a nejsme tu sami, sdílíme prostor s kouzelníkem Ondřejem Pšeničkou. Má zde pobočku Butterfly Wonderland, což je značka jeho motýlých karet. Spoustu z vás tu už bylo, někdo i několikrát, čau Herberte. Najednou má každý směr Swiftu mnohem více místa. Deskovky, karetní hry, cardistry, kendama, speedcubing, juggling, frisbíčka a disc golf, drone racing a wargaming a D&Dčku a Ondrovi Butterflies. Co tady všechno bude, vám představíme v dalším videu, protože to sami ještě nevíme, ale víme, že například tam chystáme knihovnu společně s chillzónou, tady takhle nějaký kopereček a tak, novinky a tady náš stůl, kde budeme ukazovat aktuální věci v akci. A ještě chystáme jeden velký epický deskoherní stůl, kde by mít každý hráč svoji Players Board Area, aby byl ten zážitek z té hry úplně ten nejlepší. A když tady bude nějaký event, tak se stůl odsune. Až bude možnost legálně chodit do shopu, tak se na vás těšíme. Ano, můžete se pak těšit i na pravidelné herní večery, různé akce, které se teďka bohužel dělat nemohly, ale představte si, kolik speedcuberů se semka vejde. A nahoře diváci. A nebo závody v dronech. A další věci, my se taky těšíme. Takže čus.